myslíte, co vytváříte, vy jedny imperialistický máničky, nemůžete si vzpomenout na nějaký budovatelský písničky, třeba o tom Gagarinovi, před dvěma lety vám tady tleskal celý sál, i židle se rovnýma, co vám, nám. Jak říkal soudruh Lenin, učit se, a já říkám řezat, a jdu si pro membre. Thank you.